to die. Čus lidi, já vlastně tomu dalšího videa, tentokrát tady máme další díl se z naší série Hunger Games se Simonem. Dáme se na to, pojď. Ne, to napísal, že jsi pejížil, super. Já mu gratuluji k životnému úspěchu. Pojď, mám sekeru. Dobré, chodte, my jsme se spálili, dobré. Já. This is map Orient. We can't play this map, because we are noobs. To by to nevěděl proložit, tak... Pojď po tom mostě, po mostě. Neskoro už jdem pod to. Kde seš? Čo je? Kde seš teďko? Oh. Kde jsi? Vyhle toho mostu. Prakticky. To je Česká, to jsou... Nevím, někdo tady za mnou byl, Ani nech tě nezabije, to úplně stačí. Přesně tak. Lender, ty jsi dome teraz? Jo, v domě jsem. Teraz jsi vyběhl? Ne, to je pěče. Ne, jsem nahoře. Bez. Hop, šup. Vidím tě. Šup. Tady tě vidím. Čestka. Pomoc, on jde za mnou, ne? Ne, nejde. Nikdo za tebou nejde. Skáču. Hráč, Čestka. A hráč. Jdu po hráčovi. Jdem po Čestke. Čestka. A, další. Ne, vybrata. Ach, to je chujus. Nemáš pro mě něco sekeru? On utek. Nemáš pro mě sekeru? Ne. On utek, tak pojď dál. No ten chus. Teraz nám každý bude písať. Noobs, they are teaming, oh my god, the biggest noob on the server. I can't play this game when someone is teaming. Noobs! Bože můj. Simon se evidentně naučil anglicky. Yes, I can speak. I have English man jak rapa. Počkej, stoj. Máš pro mě něco. Na... To byl jaký sword, nebo nečo? No, díky. Věď? Počkej, já si snížím zvuky, protože... Napodobně tady... těž, díky, že jsi mi to povedal. Weather tohoto krána, blablabla. Ne! Já jsem si vrpal jazyk! Do vlakej Cypru! What? Já jsem si vrpal omylom jazyk, a do češtiny, ne? Ne! Pre nějaký cifry. Ježiš, počkej. Tak, pojď přesto. Počkej, já jsem tam English UK, protože... Ježiš, proč to tam tvoříš zase? Pojď rychle. Já bych to rád, počkej, prestal zase rád. Počkej. Mám pro tebe meč! Sorry. Ty bylo, kdyby jsem tě zabil tady, čo? Počkej, ne meč, pro tebe mám sekeru. Sekeru, jo. Tohleto. Je na ničetka. Tohle. Na. Je tam sice lepší helma, ale A jdeme. Jedeme Bambi. Totore papa. Tetere papa. Tetere papa. Lala pupu. Lala pupu. Tento díl se bude volat Elizabeth, tu je hráč. Vím, že ve vnitř je tady jedna čistka. Tu je hráč. Počkej. Prázdná, aha. Je hráč. On se odpojil. Škoda. Ne, ale počkej, že ostali věci volaky. Abo to vyhodil vlastně, aha. Je, mám helmu, to jsem mi ty tady házal. No, nevadí. Už nás je iba 8, hej. To vyzerá, že se dostaneme do damage. Jen dali. Oooo! Prvý pokus. Tak pojď, někam jdem. Tam má už orky. Není co tady v tom tom? Kde? Tady. Já nevím. Tadadam. Já jsem si možná mohl zatvrdit okno, nebo vonku. Out. Jo, aspoň nějaký jídlo, nebo co takový, jo. Já jsem si zatvrdil okno, a potom to bude horko. Potom. Já jsem 7 hráčov, super, to jsem zobral. 6. Hustě! My jsme se mohli dostat do finále normálně. Nech to vyhrá klidně iba jeden z nás, jako ale nech to vyhráme už, lebo. Samozřejmě. Zatím jsme se každý děl dostali do deathmatchu. Jo. Tadam, co je tady? Čo nepotřebujeme, to tam nepotřebujeme. Nic, kde seš vůbec? Já jsem si... Tady! Hej, 5 hráčů. Ještě jeden a je deathmatch. Tady mám nějaký věci pro tebe. Mám TNT jedno, skvělý. Super. No. Jo, jsem. Berej. Berej. Jdeme tady prohledat nějaký domy, ne? Berej, jo. Tadam. Jde do druhého zatím. Jo. Úplně vidím, že jednoho z nás zabiju teraz. Proč myslíš? Jak mi se rozdělí. Vždycky, když se rozdělíš, tak jeden z vás umře. To je vždycky v hororech, jako. No. A chainová helmádu mám. Mentali, je to horor, nebo není to horor?
A tak jako, může být, viď? Tak pre hejtrou. Hejtres godna, hejt now. Bum, čeka, bum, čakláka, kukum. Tam je nějaký druhý dům, tak já nevím, jestli jsi v něm byl. Metal je tu, že nič. Oh, tak to, abych si taky vzal nějaký to nič. A čestka. Jo, mám bow a jo. Máš bowa. Super, to se mi líbí. A kde jsi? Jsem si to takhle přendal. Ježíš Maria, takhle. Jsem tady v domě, teďko jdu ven. Super, díky. Vůbec to není pět domů. A... Tady. Počkej, mám možná brtě, nemám brtě, ale při brničo. Tak nič. Brničo. Brničo. Nechceš chainovou helmu? Ne. Ty nemáš rád chain? Mám chainovou helmu, tak je, aby si byl šťastný, tak si udám. Co tady v tom domě? Já vím, že nahoře Česka, to vím. Tam jsem byl, jsem již nebyl. Tadam, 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 šup. Papáme. Jajajajajajaj. Rychle to proběhni, přeběhni, oběhni. Teď to musíme vyhrát. Aha, ne, já to jsem to neměl obíhat, to je tamhle Česka. Teda se tě to nezpůsobí. Jo, mám pro tebe, meč asi nechceš, co? Ne. To je stejný. Chainový bodky. Máš. Strašně to potřebujem. Tak fajn, tak prostě promiň, že jsem slabý. Nepřepáčím ti to nikdy. Tak jdem. Tak, fajn, co dáme ty chatky? Ty vole, tě na druhou stranu jdeš úplně jak já. Ano. Tak jdem. Otvor si sám, je tady krafťák. Nemám jiný, tak je zajímavé. Je, já mám. Hej, počkej, goldovej meč. No. Je stejný, máš ty. Je, sorry. Máš, sticky. Ne. Sakra, my se docela hodili. Já bych si udělal goldovej meč, protože to samý jako stonovej, že jo? To stonovej nemáme. Ne, to je jako drevěný, přesně. Ale ne. Ale ano. Ne. Mm-hmm. Já myslel, že to takhle. No. Teda možno to je, nechci si tak, ale... Já vím, že má damage attack 4. Och jo. A či je na to velký plugin, nebo nečo? Možná. To obejdem ten klem, to už to dělal 8 minut, to je super. To je divné! Ještě jsme neumřeli. Teraz se zabijem úplně, ne? Ne, myslím na to. Počkej, tady je Česka. Nevím. Tam, tadam, tam. Jo, enderpedla aspoň nějaká. Enderpedla. Už mám 3. Hej, pojď do středu, máš to, někdo bude. A co, počkej, tady, pojď! Tady, pojď! Tady! Vidíš, hodnej se. Say what? Iron mám. Jo. Viď? Já jsem mi to skapal, už jak to ukázalo. Já už taky jsem mi zopil. Ach jo. Škoda. Hráč, se mi zdalo? Kde? Zdalo. Se mi zdálo. Tadadam, tadadam, tadadam. Tady, počkej, máš menší hunger bar, albo máš full? Full? Myslím si, že ty nehám cake, ne? Tam dal cake, tyjo. Tadadam. Dobré? Ne? Načo? To je dobré, krásné, nevidíš? Vič, co je tady nahoře? Hopsasa, hejsasa, co je tam? Hopsasa, hejsasa. Dále Česka! Wow. Cobweby, a díky bohu. Cobweby mám a já. Au. Jajajaj. Je, jinak vende, když se dostaneme do finále a budeme iba mi poslední dva, já, tak konečně nám napíše iba jednému to bude, že s tělami. To se mi mluví. Jaj. Já budem zase lama. Yes, uhu. Simon Lama. Pojďte, No. Mé robí Lama? No, jako možná, já nevím. Jako já jsem nikdy Lamu nepotkal, nebo možná jo v zoo, jako já... Ale Lamu fakt... v zoo? Tak no. Víš, Simon chodí každý den do zoo, tak se vyznám všetkom. Chainový ty nohavice. Chainový ty. Chainový já. Pod do středu. Počkej, co je tady ještě nahoře, tam určitě nikdo nebyl, vždycky vím, že tady to nikdo nevybírá. No jo,
Takže chceš Fishing Rod? Mám jeden. No taky. Počkej. Ah! Au. Vlastně. Vůbec nic tu není! Jdeme do středu, pojď. Tarasky by se resetly čestky, hej. Počkej, ty jsi šel jinudy, tak chvilku počkej. Hele, mám kompas, počkej, kompas. Vím, že tady je čestka vevnitř, uprostřed. Vím, tady jsem na středě, pojďme zachránit radši. Čekej, stojí na místě a drž shift. Oh! Jo, deathmatch! Mám bow, chceš bow? Nemám šipy. Šipy. Shitty. That's so shitty. Ne. Já doufejme, že bychom se mohli nějak jako... Já si to resetnu takto články, tak. ...umístit. Co myslíš? Yes. Or no. Or nope. Tak fajn, já si udělám svůj inventář. Já si udělám. Ježiš, Dino, takový dvojsmysly, bože. Ale to je tvoje chyba. A blablabla. No, hovorím. Hráč! Kde? Ne, mě nejde. Sprint. Tak udíkej před ním. Vem tady, jde si. No, stojím tady někde, já nevím, prostě utíkej, už jenom minuta, sekunda. Simone, pojď sem! Jsme tady spolu. Jdou po sobě? Nejdou po sobě. Jdou po sobě. To je baka. Pojď na toho ze zadu. Já jsem jen tomu slownes. Dobře. Na to, nech se zabiju. Nech se zabiju. Uj, já jsem ho netrefil, bože. Nech se zabiju. Já. A shiftuj. No, jdeme. My tu nejsme. Mami! Mami! Jsme jaký trotlové, to je hrozný. Pozor! Do něj! Dobře, ti mi nejde sprintovat. Zezadu! Nevadí. Nej, dobré, ho zabijem už. Tadadam. Super, Vendor. Zabijo! Jdu ti na pomoc. Kde? Ty vole. Utíkej. Ale zabijo? Já zabijo se ho! Pojď Vendor, pojď po něm. Počkej, já si vezmu tady všechny věci, co z něho zbyly. Pomoz mi! Pacha! Dory ti, netrafil jsem se. Ne! Shit. Taky jsem mu dal. Wow, pojď. Já se potřebujem do regenerovat. Help. Pojď teďko. Pojď. Tři, dva, teď, jdeme. Bus s nima. Oh shit, dávaj. Vendory, to dáme, to normálně. Pojď! Dobré. To dáme, pojď! Jo. Ne! Jdu z druhé strany! Nesmí se zastavit a najíst se. No, to je hlavná věc. JA! Nedejte Vendory! JO! Oh my god, jo! Dali jsme to! Tak fajn, teďku si dáme fight a jaký si dáme fight? Vyrovnaný. Čo máš všetko? Tak jestli nechám iba. Jestli nechám jednu část těž, tak to. Tak si ne. Jo, tak si necháme jenom ty nohavice. A potom je tu krokboj na tom, dobré, to si můžeme nechat. Jenom nohavice si jdem. Jenom nohavice. Ne nohavice, jo. Ne, jo, paty, sorry. Tak já si vezmu ještě tenhle ten mečík a. To máš bakem bych to, tak můžeme? To bude trolový, haha. Můžeme? 3, 2, 1, teď! Ty mi dáváš ten knockback, to je strašný s tebou. Čo si hovor, jo? Ne! Sakra! Jo! To je první výhra, no, výhra to jakože, tak to. Ne, to je trotl!
Podejdlo při točení vyhrať SGčka. Jo! Jej. Tak konečně se nám to podařilo, že jsme se dostali takhle hezky do finále a krásně jsme se to i vyhráli, jakože Simon to vyhrál. Co se to hlavně. Takže já doufám, že se vám tohle ten díl líbil. A pokud se vám tohle ten díl líbil, určitě se nechte like, určitě se pojďte na Simonův kanál, samozřejmě. Na Simonův. Jej. A se na vás těším u dalšího videa. Čus!